Zastupitelstvo Královéhradeckého kraje na svém pátém zasedání schválilo zahájení realizace a finanční příslib na financování akce s názvem Nástavba operačních sálů a sterilizace na dvorním traktu laboratoří městské nemocnice Dvůr Králové nad Labem. Nástavbu nových operačních sálů na stávající budovu laboratoří podpoří finančním darem 20 milionů korun královedvorský podnikatel Jiří Hlavatý. Starosta Dvora Králové nad Labem a zároveň krajský zastupitel Jan Jarolím je s výsledkem jednání spokojený. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se jakýmkoliv způsobem v průběhu těch dlouhých let podíleli na tom, že operační sály ve Dvoře Králové nad Labem se stávají konečně realitou. Největší dík určitě patří panu Hlavatému, jehož 20-milionová injekce k té investici kraje zcela jistě rozhýbala to, že se dnes schválil finanční příslib toho, že sály se opravdu budou realizovat. Dík patří samozřejmě i radnímu pro zdravotnictví panu Finkovi a panu hejtmanu Červíčkovi, kteří taky celé akci šli naproti a my se tak ve Dvoře Králové konečně můžeme těšit, že operační sály v místní nemocnici vzniknou. Usnesení zastupitelstva považuje za velmi významné i další krajský zastupitel ze Dvora Králové nad Labem, Jan Kříž. Dnešní schválení příslibu pro financování na operační sály ve Dvoře Králové nad Labem byl pro mě významným krokem. Jako člen zdravotního výboru Královéhradeckého kraje jsme tento záměr jednoznačně podpořili a pro mě jako zastupitele Královéhradeckého kraje i zastupitele Dvora Králové nad Labem je to významný krok k tomu, aby se operační sály ve Dvoře Králové nad Labem postavily.